Zlínští rozhodli o svém vítězství, ale k němu našlápli už v 10. minutě touto brankou Jakuba Šlahaře, aby za 35 vteřin Martin Lang prakticky z totožného místa dal druhou branku. Zlínští vedli 2-0, Vsetín ale po velmi statečném výkonu to skóre dorovnal v 37. minutě Ondřej Machala. Tak to procedil puk za Hufova záda a poté v čase 51:49 nahození Robina Staňka si našel Pavel Klhůfek a backendem rozhodl o tom, že zápas šel do prodloužení. No a v něm rozhodla tato situace. Martin Lang napálil břevno a poté Vojtěch Rýdl napálil naprosto neomylně branku Maxe Žukova. Zlín dnešní zápas